Spousta problémů s depresí pramení z inherentní negativity a neustálého hledání chyb, které zažíváme v naší moderní společnosti. Když se ohlédnete v životě zpět, tak vidíte, jak vás ve škole pořád někdo hodnotil a často negativně. Každý ale nemůže být nejlepší ve třídě a dostávat medaile. A tak si myslíme, že jsme lůzři. Každému se nepovede chodit s vyvoleným chlapcem nebo dívkou a je proto moc těžké najít skvělý vztah s někým, koho považujeme za perfektního partnera. Lidé pak ve vztahu cítí, že selhali. Nebo v životě. Snažíte se sehnat práci a dobrou kariéru, být úspěšní a všichni na vás tlačí a ptají se, co děláte, a když jim řeknete, že v 50 třeba prodáváte burgery v McDonaldu, řeknou, a to je všechno, to jsi teda loser. Lidi vás pořád kritizují a snaží se vás shodit, i kdybyste dělal nejlepší burgery na světě. Znamená to, že všude kolem nás je spousta negativity. Lidé stále poukazují na chyby, na vaše chyby. Například v manželství. Prvních pár let máte pěkný vztah, lidé jsou zamilovaní a pak začnou hledat chyby. Mám pro vás skvělou historku. Jednou na svatbě si vzal tchán svého budoucího zetě stranou a řekl mu, určitě máš mou dceru moc rád. A ženich odpověděl, ano, je krásná, okouzlující, báječná, dokonce i to, jak se šťourá v uchu a vytahuje ušní mas, je nádherné. A tchán na to, ano, tak to je, když se ženíš. Všechno je růžové. Ale za rok, za 2 začneš vidět na mé dceři chyby a nedostatky. Takže si prosím zapamatuj tohle. Kdyby moje dcera od začátku tyto chyby neměla, určitě by si vzala někoho mnohem lepšího, než jsi ty. A to je skutečně velmi hluboké, protože podívejte, jak můžete čekat, že dostanete dokonalého partnera, když sami dokonalí nejste. Tohle neustálé hledání chyb je pak důvodem, proč vztahy skřípou a proč často nevydrží. Protože lidé pořád hledají chyby jeden na druhém. A víte, jaké to je. Hrozné. Sebere vám to v manželství veškerou radost a štěstí. Ale odkud se ta negativita a rejpalství bere? Je nám vštěpována od malička. Ve škole, na hřišti, když s někým chodíme, jsme tak kritičtí, že lidé této negativitě začnou věřit. Dostanou do hlavy, že nejsou dost krásní, nejsou dost přitažliví, nejsou dost inteligentní a nevím co ještě, až tomu doopravdy uvěří. A to je pochopitelně příčinou velkých depresí, protože si myslíme, že nejsme dost dobří.